Ahoj lidičky, takže mám pro vás špatnou zprávu. Bohužel videjko se nedalo zachránit. Takže dneska vám zkrátka v rychlosti řeknu, co bylo, nebo co jsem povídala ve včerejším videjku, ale nebudu to nějak protahovat, protože jsem hodně řekla i ve streamu včerejším, v pátečním, takže to vemu takhle nějak zkrátka. Co jsem jako vlastně včera natáčela? Natáčela jsem vlastně naši dlouhou cestu za miminkem, takže v rychlosti vám jenom řeknu tu naši cestu. Víte, že jsme s Alešem strašně dlouho, jsme od roku 97 a brali jsme se v roce 99. Po roce a půl snažení o miminko, nebo roce a čtvrt, a jsem sdělila svému gynekologovi, že snažíme se takhle dlouho o miminko a bohužel nám to nejde. Takže pan doktor nám doporučil umělé oplodnění. A v tu dobu jsem vůbec netušila, co to znamená, co to obnáší, jak se to dělá a tak dále. Jen jsem viděla, že to je dítě ze zkumavky, takže úplně představa, že prostě to dělá ve zkumavce. Ale kevili jsme na to a že do toho jdeme. A tenkrát jsme jezdili do Hloubětina, do Prahy, do centra, jmenovalo se to Iskare. První pokus nám vůbec nevyšel. Bohužel, jak se říká, ten první fokus, fakt takový fokus, že je takový ty zkušební, protože každý organism je jiný, každý na hormony reaguje jinak, takže ten pan doktor taky do vás nevidí, takže fakt to je jenom taková ta zkouška. Je pravda, že samozřejmě i po tom prvním pokusu se podaří, neříkám, že po každý ne, ale jenom abyste prostě nebyli zklamáni, pokud se vám ten první pokus nepodaří. No tak jsme řekli nic, dáme si nějakou pauzu a třeba za půl roku a tak, že půjdeme do dalšího pokusu. A do dalšího pokusu ani jsme nešli, protože já jsem otěhotněla přirozenou cestou, ale bohužel v 11. týdnu přišla jsem o miminko. A pan doktor vysvětlil tak, že jsem to pochopila, že to embryko bylo nějaký nemocný, jak se rozvíjí ty orgány, prostě nějaký orgán může skolabovat vlastně a to miminko zemře. Byl to šok, psychický šok, protože jsem byla v nemocnici nějak večer kolem 10. hodiny. A když vám pan doktor oznámí, že vaše miminko tak dva, tři dny je mrtvé, takže jako docela to je nářez. A pak vám řekne, že máte jít domů a ráno na 7. hodinu přijet do nemocnice na revizi. Bylo to strašné, jako já jsem se vůbec nevyspala, probrečela jsem celou noc. Ten pocit, že máte prostě v bříšku mrtvé miminko, je to takový, fakt nikomu se to nepřeju. Zbalila jsem si tašku a ráno v 7 jsem tam měla. Takže po dlouhé době, já nevím, dlouho jsem jak tak neotěhotněla jsem, asi po roce nebo tak po roce a půl, teď nevím, ale bohužel zase špatně, zase mimo děložní těhotenství. Bylo to jak psychicky, tak fyzicky strašný, jo, protože vlastně mě praskl vejcovod, který pak museli odebrat, takže to všechno z toho vejcovodu jsem měla všude v příše, takže mě museli pořádně vyčistit. Nemohli mě probrat, měla jsem tlak jako mrtvý člověk, prostě dala jsem mi pěkně zabrat. Ale všechno skončilo nakonec dobře, dostala jsem se z toho, a tak jsme říkali, dáme nějakou pauzu a pak za nějakou dobu zase budeme pokoušet se o miminko. Samozřejmě byla jsem upozorněna, že nesmíte minimálně půl roku otěhotnět. Jo, no bohužel jsem otěhotněla, teď říkám bohužel. Dostala jsem vynadáno, protože moje tělo nebylo na to připravené, na to těhotenství bylo slabé a právě jsem měla vynadáno, protože to miminko nebo to embryko bylo špatné, špatně se rozvíjelo, bylo to ještě asi
všechno bolavý, nevím, prostě musela jsem jít na revizi. Takže zase po třetí špatně, špatný konec. Takže už jsem fakt jako říkala, už žádný miminko nechci a prostě už fakt zůstanem bez dětí, jako fakt to bylo psychicky náročný. Ale jsme se pak rozmysleli a řekli jsme, že zase budeme to zkoušet. Takže mě zůstal vlastně jeden vejcovod. Bohužel nešlo to. Rok, rok a půl, teď už přesně nevím, nebo dva roky nešlo. Takže vlastně šla jsem panu doktorovi a ten mě doporučila paraskopii, že se vlastně podívají do toho vejcovodu, jestli jsou tam nějaké zrůsty, jestli není nějak ucpaný. Pokud bude nějak ucpaný, že mě rovno vyčistějí, že jo, a tak. Ale pokud bude špatný, tak ho budou muset odstranit. Protože by to nedělalo dobrotu, kdybych šla na umělé oplodnění. Samozřejmě jsem modlila, aby dopadlo všechno dobře, aby mi zůstal ten vejcovod, ale bohužel, když jsem se probrala z narkozy, paní doktorka mě řekla, že musela ho odebrat. Takže zase nic, zase pauza dlouho, dlouho. Takže jsme řekli, já teď nevím, za jak dlouho jsme zase šli do toho dalšího pokusu, zase to nevyšlo. Třetí pokus, zase to nevyšlo, nevím, jak to dlouho trvalo teď, jako ten, ta pauza s těma pokusama. Až potom mě paní doktorka nabídla vyšetření genetiky a imunologii. Vůbec jsem neviděla, co to je. Ani neviděla jsem, že takové vyšetření existuje. Takže jsme šli na vyšetření. Z genetiky mě zjistili, že mám náběh na trombozu, takže pokud bych šla do umělého oplodnění, tak musím brát léky na šedění krve. Z imunologii mě zjistili, že mám alergii na sperma, na Aleševe sperma. Byla jsem z toho šoku, nikdy jsem v životě tohleto neslyšela a neviděla jsem, že vůbec tohleto existuje. Takže nám nabídli léčbu. 6 týdnů, 6 nebo 8 týdnů, teď nepamatuju si, brát kortikoidy. Bylo to takový, pardon, svinstvo, kdo ví, nebo kdo bral kortikoidy, takže ví. Takže jsem byla natekla, přibrala jsem, no, nebylo to nic hezkého, ale zase nás, nebo mě vylečili. A tak jsme řekli stejně, že nikam nepůjdem, prostě, že do ničeho nejdem a tak. Já jsem vlastně přišla tím, že jsem se nechala zavíst dvě embryka při prvním pokuse, tak jsem vlastně přišla o ten čtvrtý pokus od pojišťovny, protože to bylo vlastně nějak nově, jo, takže jsem to nevěděla. A teď už bych si dvě embryka nikdy nenechala zavíst, protože to je blbost. V tu dobu říkali, že prostě, když si necháš zavést dvě embryka, že máš větší úspěšnost. Ale teď už vím, že to není pravda a stojím si při tom. Některé ženské do teďka tomu věří, ale já ne. Protože proč vám řeknu, proč? Můžu se narodit ty dvojčátka předčasně a není pak to sranda, pokud mají pořádně vyvinuté plice a tak dále, jako fakt to je nářez. Nebo když vám odejde jedno miminko, tak může za sebou vlastně vzít i to další miminko. Prostě je tam strašně hodně rizika, tak proto bych už nikdy nenechala se zavádět dvě. Fakt já si myslím, tu úspěšnost fakt vám nezvýší. Ale to je každýho věc. Jo, pokud někdo chce do toho jít, vím, že hodně ženských porodilo v krásných, zdravých dvojčátek, takže klidně do toho jděte, ale určitě v mém věku ne, v žádném případě dvojčátka, protože jsem starší žena a už asi moje tělo nebude tak dobrý pro ty dvojčátka. Takže jsme říkali, že už prostě žádné děti nebudeme se pokoušet, asi nám není souzeno a že prostě budeme žít bez dětí. V loni měli jsme na návštěvě tchyni, která pořád nás ukecávala, ať do toho jdeme.
samozřejmě Aleš hned, že ne, že prostě jsme se takhle domluvili, že jsme s tím smířeni, že nikam nejdeme. Ale já jsem hodně nad tím přemýšlela, protože mezi tím jsem zjistila, že moje dvě kamarádky v pozdním věku, jedna myslím už i porodila tenkrát a druhá byla těhotná, a že fakt se jim podařilo otěhotnět a se šťastným koncem, že proč bych to neskusila. Jen i kvůli tomu, abych pak prostě nelitovala, že fakt jsem do toho nešla. Jo, a takže jsem začala okecávat Aleše. Dlouho ukecávala jsem, nechtěl, pořád říkal, my jsme na to starý, my to nedáme, a my jsme se domluvili a ono se možná ani nepovede, prostě ty nervy, ty stresy, ne, necháme to, jak to je, nikam nejdeme. Nakonec se mi to podařilo, jsem ho přemluvila a jeli jsme na kliniku. Fakt jsme byli nadšení, hodně jsem byla nadšená z pana doktora primáře, který prostě viděl nervozitu, stres na Alešovi a prostě viděl, jak na to. Úplně odbočil od umělého oplodnění, začali jsme se bavit úplně o blbostích, o životě, prostě o značkách oblečení, jo, prostě fakt. Ale on věděl, jak na to, jo, prostě věděl, jak na toho chlapa. A pak postupně, nenápadně nasměřoval vlastně na to umělé oplodnění. Takže my jsme z té kliniky jeli úplně nadšení, hlavně Aleš úplně a s takovým pocitem, že fakt se to tam podaří. Fakt nás ta klinika nějak pozitivně naladila a fakt super, super pocit. Já jsem se do té kliniky i těšila, na ty jakoby ultrazvuky, na ty kontroly, protože fakt tam se cítíte ten přístup těch sestřiček, těch doktorů, úplně takové rodiny. Fakt cítila jsem se dobře. A vlastně měli jsme 5 embryek. První pokus se nám nepodařil, neměla jsem dost pořádně připravenou sliznici, protože paní doktorka taky nevěděla, jak na mě budou reagovat ty hormony. Takže vlastně šli jsme pak do druhého pokusu, ten se taky bohužel nepovedl, tak jsme šli do třetího pokusu s tím, že vlastně naposledy a že pak zase půjdu na vyšetření imunologie, abych vlastně zjistila, jestli se mi ta alergie nevrátila. Takže jsem šla jen tak, říkám, spíš jsem počítala, že se to nepodaří. A už jsem se plánovala do práce, jak půjdu dovolenou a tak. A jednou prostě jsem se naplánovala doma velký uklid, že umyju, jakoby takový ten předvánoční uklid, umyju okna a tak. A říkám, aha, měla jsem těhotenský test, tak zkusím těhotenský test, abych to nějak neto. No a ráno jsem zkusila těhotenský test a byla tam ta druhá čárka, nebyla teda jakoby moc výrazná, pardon, ale byla tam. Takže jsem šla rychle zbudit Aleše a říkám, vidíš to, co já, jo, něco tam je. Takže pak dopadlo to super a vlastně doufám, že dotáhnem to do konce a všem vám chci říct, nevzdávejte toho. A hlavně, když se vám nepodaří první pokus, řekněte si doktorovi o vyšetření, protože tím letím, já si myslím, co jsem měla vyšetření, takže jsem vlastně přišla o ty dva pokusy zbytečně. Protože moje tělo vlastně to embryo zabíjelo, nebo jak to mám říct. Takže fakt jako trvejte na tom, že chcete to vyšetření. A já si myslím, že i když poprosíte svého gynekologa, že ten vám taky doporučeně napíše i před umělým oplodněním. Když už do toho jdete, dáváte do toho peníze a nemalé peníze, tak máte na to nárok, na to vyšetření. Trvejte na tom. Jinak fakt nebuďte zklamáni z toho prvního pokusu, pokud nevyjde. Nevzdávejte to. Buďte vždycky pozitivně naladěni, i když kolikrát to nejde. Já si myslím, taky hodně hraje roli ta psychika, protože fakt jakoby ten třetí pokus jsem spíš nad tím nepřemýšlela, vůbec jsem se nehlídala, prostě nic nad tím jsem fakt nepřemýšlela vůbec, všechno jsem dělala, tenkrát ještě jsem někde jela, jo, jako takovou dálku,
vůbec jsem nepřemýšlela, ono se to podařilo. Nevím, asi jo, možná jo. Ta psychika asi hraje tu roli. Takže lidičky, nevzdávejte to a fakt stůjte za tím a běžte do toho. A říkám, to vyšetření je důležitý. Protože pak, až budete všechno si platit jako já, tak jako to stojí fakt hodně peněz. Protože já už jsem samoplatce a fakt nás to vyšlo, teď nevím, jestli 140 tisíc, fakt jako hodně tisíc. Takže chci vám pak říct, nechci jako teď jako mluvit nějak dlouho, ale pak vám chci říct v dalším videu všechny ty vyšetření, ty metody, co jsou. Taky kliniky mají i akce různé, třeba tahle ta moje klinika, kam jsem chodila, tak ty měly nějaké ty metody i zdarma. Jo, nějakou akci třeba každý měsíc jinou, takže fakt já si myslím, že to není špatný, nebo ty kliniky, a doufám, že jsem někomu pomohla, něco jsem řekla, něco aspoň přibližně, kdo se chystá na umělko, ale fakt pište pod video, co chcete slyšet. Omlouvám se za dnešní video, teď jsem to řekla, jen tak jsem si sedla, protože nemohla jsem dát dokupy to video, říkám, tak jsem rychle vzala tady telefon, říkám, musím natočit, protože určitě čekáte na to videjko, takže pište, co chcete slyšet, odpovím. Mějte se hezky a těším se na příště. Ahoj.